to byla písnička pro milovníky ptactva. Já bych teď pozval na pódium našeho prvního a zároveň posledního hosta. Alice, pojď. Možná ti přinesou i židli. A ty jsi směla na co? Ty jsi zase propila boty. Ano, bylo by lepší, kdyby Alice u toho seděla. To nevadí, dáme si písničku, asi podle Alice poznáte. Altýra! Už je to dobrý. Už je to dobrý. To ti je normálně, on je žilí trhá ta písnička. Není na to, když zvládne organizovaný zmatek. Tak, sedíš dobře? Sedí dobře. Máš dobrý výhled, program je dobrý. Ty se odkladí, poznáš tu na kvíli, když těch na tvé zemí hladí.
tu ženičku si odneseš, až tak. Expert. Buď dřevěný violončelo a ženičku tady necháš. Tak. Já už jsem toho dneska namluvil docela dost, Hudovaj si mě prosil, přemlouval, uplácel, z hory doli, sliboval, aby si mohl taky, protože je schovaný chudák za těma bicíma, asi skoro 30 let už. A? Nikdo nevidí, jakou má třeba vypracovanou figuru, holky, to byste šíleli. Takže jsme se domluvili, že tuhle písničku, kterou vám teď zahráme, uvede Hudovaj. On si to dlouho připravoval, je to strašně složitý, možná to mají napsaný někde. Raz, dva, tři, čtyři! Doufám, že jste si tu naší hodinku, kterou tady máme vymezenou, k hraní užili. Ještě nekončíme samozřejmě, ale nahrávám i název písničky. Doufám, že jste si to užili, že jste řádně popili a že budete a jste v pohodě! Yeah.
Největší problém, a to žízeň!